Vy víte, tady to je nepovolená demonstrace. Diese Demonstration ist verboten. Koukejte se rozejít. Alles weg, gehen Sie nach Hause. Das ist ein Befehl. Dávám vám minutu na to, abyste se rozešli. Haben Sie eine Minute. Und unsere Heimat! Jinak ve jménu zákona zakončíme. Ve jménu zákona! A můj povah! 2 kroky vpřed! 2 kroky vpřed! Pouštěm ponos! Rozejděte se! Rozejděte se! Vyrovnejte se! Ano, vyrovnat! Pevně semknout! Pevně semknout! Pevně semknout! Jak vám? Vy ke mně! Was ist denn die Schweine? Was hat er gesagt? Was hat er gesagt? Obušek styč! Sudetenland! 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 Sudetenland!
To je cesta, Pánové, máte poslední šanci. Keine Chance! Wir haben letzte Chance! Já ti dám, že vybírá. Pomůžte Extreme! Prosím tě, ten loket kousíček, kdyby to šlo. Vyrovnat! Máte poslední šanci, rozejděte se! Máte letzte Chance, máte poslední šanci. Četníci! Stoj, stoj! Was ist letzter? Willkommen zu Hause! Jménu zákona, rozejděte se! Papa, my přijdem. Ještě přijdem, bude nás víc. Papa. Mit Boji, mit Untergang! Schweinhund! Mit der Waffe! Aktivisten, ja? Mit der Waffe! Držte za ně! Držte za ně! Pro tentokrát se nám to podařilo. Ale je vidět, bude potřebovat více než Česko, armáda. Ne, rozkaz zní nestřílen, že střílet nebudeme. Ano, je to na vás. Takže, rozchod. Tak, pánové, napuste si ještě jednou. Jdou tu končit! Pojďte nastoupit! My vám všem děkujeme za to, že jste přišli, že jste se přišli podívat na to, jak to vypadalo, jak to tady Henlajno přivedli.
a já vám k tomu samozřejmě podám komentář, abyste trošičku byli více v obraze. Ukázka nám pomalinku začíná, za chvilku asi bude 2 hodina, plus minus, takže už vidíme, jak nám tady kurzují 2 četníci. Jsou to krajkovští četníci, respektive Gosengreenští, protože Krajková se dříve nazývala pouze německy Gosengreen. Vlevo vidíte strážmistra Antonína Šrejla a napravo strážmistra Václava Šarocha. Jsou to doopravdy, nebo respektive tato jména jsou autentická. Tenkrát v roce 1938 na místní četnické stanici, která dodnes ještě existuje, je to takový zelený dům nahoře za zatáčkou u hospody, tak tam tenkrát sloužili celkem 3 četníci. Velitelem byl jistý praporčík Petr Hladík a v kruce měl právě tyto 2 strážmistry Šarocha a Šrejla. Jinak v roce 1938 obyvatelstvo Krajkové bylo po větší části samozřejmě německé. Při sčítání lidu v roce 1931 zde žilo 1498 obyvatel, z toho Čechů bylo pouhých 6, takže drtivá převaha samozřejmě obyvatelstva německého. Obci vidíte pořád ještě klidnou, mírovou, nicméně minimálně od roku 1935, tedy 2 roky po nástupu Hitlera, už ta situace byla poměrně dost ostrá. Vzhledem k tomu, že v roce 1935 ve volbách v Československu vyhrála sudetoněmecká strana a mezi Němci měla 67% hlasů. Co se týče hlasů, měla přes 1 400 000 hlasů a co se týče tohoto počtu, byla suverénně tedy první před agrární stranou. Vzhledem k tomu, že tato strana postupně převzala nacistickou ideologii, sice skrytě, ale čím dál tím více otevřeně, tak se samozřejmě radikalizovala i situace v pohraničí. Místní Němci vzhledem k vysoké nezaměstnanosti, která tady tenkrát panovala, velice rychle, aspoň část z nich, přijala nacistickou ideologii. Bylo tady samozřejmě ještě spousta antifašistů, nemůžeme ty Němce házet do jednoho pytle, především na Rotavsku a Kraslicku bylo celkem hodně sociálních demokratů a komunistů, tedy antifašistů, ale v Krajkové a v okolí opravdu většina Němců se k té nacistické ideologii Konráda Henleina, alias tedy samozřejmě Adolfa Hitlera, protože Konrad Henlein se stal velice rychle příznivcem Adolfa Hitlera, tak vlastně byli příznivci oni tedy té nacistické strany. V roce 1938, ve kterém se postupně nacházíme, se situace zradikalizovala do té podoby, že většina místních Němců, tedy říkám tu nacistickou ideologii, přijala. Pro Československo nastávaly celkem dost drastické chvíle, už bylo okupováno Rakousko a čím dál tím více hrozila válka s Německem. A právě nacistická strana, respektive Sudetendeutsche Partei, byla exponentem té nacistické politiky. Viděli jsme příjezd vyslance z říše do místní obce a vidíme tady sudetoněmeckého předáka, kterým byl jistý fanatik Hermann Merz se jmenoval, to je ten pán bez vlasů. A dohadují se, my nevíme o čem, ale evidentně se totiž chystá takzvaný Henleinovský puč, protože už několik týdnů před vypuknutím událostí v září se do pohraničních území spašovaly zbraně, pušky, samopaly, dokonce kulomety a ruční granáty. A místní Helenovci připravovali puč proti československým orgánům, aby ukázali, že Němci a Češi v jednom státě už nemohou žít a aby tedy Adolf Hitler zasáhl a místní Němce osvobodil. Vidíme tady místní nacistické obyvatelstvo, které se už oděno do pásek z buďto znaky SDP nebo hákový kříži, shromáždilo u svého vůdce. A nacházíme se 12. září večer, představte si, že je trošičku tma, je 12. září roku 1938 večer a místní sudetoněmečtí obyvatelé a hlavně tedy nacisté ladí Norimberg a konkrétně projev Adolfa Hitlera. Wenn man sie wegen jeder nationalen Lebensäußerung wie das hilflose Wild jagt und hetzt, dann mag dies den würdigen Vertretern unserer Demokratie.
dann mag dies den würdigen Vertretern unserer Demokratie vielleicht gleichgültig, möglicherweise sogar sympathisch sein, weil es sich hier ja nur um 3,5 Millionen Deutsche handelt. Ja, die Deutschen! Ich kann aber den Vertretern dieser Demokratie nur sagen, dass uns dies nicht gleichgültig ist. Und dass, wenn diese gequälten Kreaturen kein Recht und keine Hilfe selbst finden können, sie beides von uns bekommen werden. Tak, to byl projev Adolfa Hitlera, který zazněl 12. září večer při sjezdu z Norimberka. V tomto projevu obvinil Hitler Československo z utlačování sudetských Němců a vyhrožoval, že pokud se nepřestane československá moc míchat do pohraničních událostí, dojde k tomu, že Německu zasáhne a tuto 3,5 milionovou menšinu, jak Hitler v tom projevu, který jste slyšeli, tak ji ochrání a dokonce to i vojensky. Meine Damen und Herren, Kameraden, jetzt haben wir unseren ersten Siegerkampf. Gemeinde Habersberg, Adebach, Gossenkrin und wir andere sind in unseren Händen. Also Hände, die rechte Wahl! Sicherheit! Sicherheit! Ruhe! Aber die tschechische Soldateska, lasst es nicht so sein! Nicht so sein! Jetzt müssen wir unsere Stadt befestigen! Ja, befestigen! Ja! Macht er sich bereit zu Kampf! Wir wollen! Der Sieg ist unser! Wenn wir siegen, erwartet uns die Unstrom. Sieg heil! Na komm schon! Komm schon! Tak to bylo 12. září večer, kdy se místní obyvatelstvo samozřejmě nejen v Krajkové, ale po celém pohraničí shromáždilo u přijímacích přístrojů, u radových přístrojů. Vyslechlo si tento projev a už tenkrát 12. září večer došlo k napadání českých obyvatel, pošťáků a tak dále. Ale situace se ještě 12. září večer se ještě tolik neradikalizovala. K tomu došlo až o den později.